Noci kostelů, která proběhla v pátek 10. června, se v České republice zúčastnilo 1475 míst. My jsme s kamerou navštívili Českobratrskou církev evangelickou v Poděbradech. Smyslem Noci kostelů je pozvat lidi, kteří v kostelech třeba nebývají, nechodí tam, nebo jsou to třeba okrajoví členové církví, aby mohli jednak ty prostory navštívit a jednak se mohli trochu seznámit s tím, co se v kostelech děje. Bývají přitom takové programy spíše nízkoprahové, by se dalo říct, různé akce, koncerty, výstavy, zkrátka něco, co může být přitažlivé pro člověka, kterého nutně nezajímá hnedka nějaká hluboká přednáška nebo přímo bohoslužby. Jaký program jste pro dnešní den připravili? U nás v evangelickém sboru je připraven různorodý program. Začínáme orientační procházkou nebo orientačním během po farní zahradě. To pořádá klub Běhej Poděbrady, se kterým spolupracujeme. Pak je připraven koncert pěveckého sboru Výkvět. Pro děti je připravena výtvarná dílna, pak bude ještě večerní koncert u altánu Gloriet, kde děti zahrají flétna, kytara, trubka. Během celého večera je také připravena výstava různých materiálů z našeho archivu, takže se tam lidé můžou dozvědět něco z dějin sboru. Máme tam připravené také plány kostela, který se měl stavět v roce 1931, nebo respektive soutěž na stavbu kostela, takže je tam plno různých výkresů a ten kostel se nepostavil, tak to je taková zajímavost možná. Orientační procházku organizačně zajistil sportovní klub Běhej Poděbrady. Pořádáme tady orientační běh hlavně pro děti, je to mladý sport, hrozně dobrodružný, ty děti to všechny baví. Je to tady na malé oblasti, v zahradě oplocené, takže nikdo se nám nemůže ztratit. Takže ideální způsob, jak děti si můžou zkoušet hledání kontrol. Jednoduše, ti, kteří neznají mapu, chodí po fáborkách a je to velmi naučná aktivita pro ně a dobrodružná. Jsou strašně rádi vždycky, když celou trať zdolají a chtějí pak zkusit tu trať bez fáborku a má to ten efekt, že se naučí v mapě číst a v dnešní době, kdy už nikdo nepoužívá mapy a používá GPSku, je to velmi dobře. Pěvecký sbor Výkvět, který vystoupil v 19 hodin, sklidil oprávněně velké ovace. Také v kostele Povýšení svatého kříže byl připraven zajímavý program. Tak letos jako každoročně jednak máme možnost zhlédnutí kostela, trošku z historie kostela, něco říct, trošku co je kostelní prostor, poněvadž to jsou věci, na které mnohdy lidé se ptají a mnohé ty věci jsou i zajímavé i z toho hlediska věřícího nebo nevěřícího. To je takový jeden z takových těch obvyklých programů. Je tu potom možnost se podívat na takovou tu určitou dokumentaci toho života farnosti, to v těch nějakých fotografiích, že je to možnost si to prohlédnout, jinak je umožněn přístup ke zvonům, že do krovu kostela, to jsou také takové zajímavé pohledy, ke kterým se člověk vždycky nedostane, že potom bude vystoupení i toho pěveckého souboru svaté Cecílie. Jsou to takové obvyklé věci, které pro ten kostel, pro poznání kostela mohou být zajímavé i pro lidi, kteří s tím kostelem nemají zkušenosti.